Ahoj děti, jsme na straně 47, nadepsané D10 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání, chvilku počkám. Přečetli jste. Vyber, který popis se hodí k tomu, co Matýsek narýsoval. Takže prohlížíte, co Matýsek narýsoval, a vybíráte, a křížkem do rámečku označujete, který z těch popisů se hodí. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Přerušte video, vyřešte a potom si porovnáme řešení. Tak, co vidíte zde? Přímou čáru, na které leží bod A, bod B. No a jeden z těchto popisů tomu musí odpovídat. Čteme ten první. Na přímé čáře leží bod A a bod B. To vypadá, že by mohl být on, ale pro jistotu si ještě přečtu ten druhý. Na přímé čáře leží bod A, bod B, na přímé čáře neleží. Tak, ne, ne, bod B tam leží také, takže já vyberu tento popis. Co vidím tady? Lomenou čáru, na které leží bod C, bod D, bod E leží mimo. Vybíráme. Body D, E leží na lomené čáře, bod C na ní neleží. No, tak to teda ne. E tady C je v obráceně body CD leží na lomené čáře, bod E neleží na lomené čáře. Výborně, tohle odpovídá. Tak, vybrali jste taky tak, uvidíme, jestli je to správně. Kontrola, ano, svítíme zeleně. Takže zase jste se zdokonalili v určování bodů, které leží nebo neleží na přímé nebo lomené čáře.